Téměř celou první polovinu života odžíváme karmické zkoušky a karmické vztahy. Kdybyste byli moje dítě, tak vám řeknu, tuhle osobu si potkal proto, že musíš dožít po svém dědečkovi nebo babičce ten a ten závazek nebo pocit. Nebo proto, že si v minulém životě tomu člověku nebo někomu jehož paměť nese, udělal to a to. A protože karma je zákon, který nám dává pocítit to, co jsme v dobrém i špatném udělali nebo dali pocítit někomu jinému. Tím, že vám tohle včas nikdo neřekne, dochází k traumatizaci a retraumatizaci a nakonec i k odmítání přítomného pozemského života a této inkarnace a začíná vás ovládat strach. Nechce se vám jít do aktuálních vztahů, protože se bojíte, že v nich zase zažijete ty a ty pocity, protože nevíte, anebo i když už víte, tak zapomínáte, že předchozí vztahy byly karmické. A možná i tento, co je teď a tady, je karmický. A dokud vy v něm nebudete mít dané pocity, které jsou nutné v rámci odžití karmy, nemůžete se dostat dál, nemůžete být zdraví, šťastní a spokojení a mít úžasný, láskyplný vztah.